Dobrý den, rád bych vás přivítal na tiskové konferenci k zahájení projektu Romské platformy na Jablonecku a Frýlandsku Just Border, překladu Jdeme dál, který nám financuje, nebo který je financován z programu EHP, Norské fondy, prostřednictvím Ministerstva financí České republiky, a který vlastně jakoby je úplně novým projektem v Libereckém kraji, který jakoby organizují samotní Romové. Cíle a poslání projektu bych přenechal pak kolegyni Martině Samelové, která je koordinátorkou Romské platformy na Jablonecku. A určitě bych chtěl poděkovat vám za účast, že jste přišli, to jsou partneři, Liberecký kraj, Romodrom a naši zaměstnanci a romské internetové televizi Tuké TV z Brna, která nám tuhle tiskovou konferenci streamuje. Tak předávám slovo a děkuju. Dobrý den, jsem Martina Samelová, jsem koordinátor romských platform na Jablonecku. Tento projekt je situován do dvou lokalit Libereckého kraje, což je Tanvaldsko, Jablonecko a Frýland. Cílem tohoto projektu je vznik dvou nových platform. Vlastně je to o setkávání organizací, řešení různých problémů, nejen vlastně Romů z vyloučených lokalit. Je to vlastně hodně zaměřené na vlastně soužití majority s minority, samosprávy a minority vlastně, kdy se snažíme napojit se na nějakou společnou vlnu, kdy dokážeme spolu vyřešit různé problémy. Vlastně tak, abych to nějak strukturovala. Do projektu je zapojeno pět romských organizací, jedna další nezisková organizace a dvě instituce. Jsou to vlastně partneři projektu, plus máme do projektu zahrnutý partnery na spolupráci s dalšími organizacemi, jak na Jablonecku, tak na Frýlandsku, kdy spolupracujeme vlastně na dobrovolných fázi, kdy jsou rádi, že vlastně můžeme, jsme rádi, i oni jsou rádi, že spolu můžeme spolupracovat. Hodně charakteristika je to podpora boje proti rasismu, podpora vzdělávání Romů, podpora zejména romské mládeže, humanitární, charitativní, cizojazyčné. Vlastně zaměřujeme se všechny směry, co je zrovna v té dané lokalitě problémem. A já bych ještě uvedla charakteristiku vlastně naší neziskovky, kdy vlastně je to, předseda je tady Patrik Kotlár a mohl by celkově naši neziskovku představit. Tak, co bych řekl naší neziskovce? Od roku 2010 do roku 2016 jsme fungovali jenom jako dobrovolný útvar, kde vlastně úplně na začátku vznikl taneční soubor. A z toho pak vyplynuly další jakoby, potřeby třeba jakoby od rodičů, těch dětí, kde jsme se začali zabývat komunitní prací nebo aplikacemi metod komunitní práce, aniž jsme o tom věděli. Já jsem potom asi před dvouma lety prošel kurzem komunitního pracovníka v Ostravě a tam jsem zjistil, že vlastně
to, co jsem se tam učil, my děláme už od toho roku 2010. Od roku 2016 jsme klasicky zaregistrovaný spolek a naše služby se rozšířily na umělecké aktivity, volnočasový klubík. Dnes teda jakoby, ty platformy a taky jakoby, jsme zřídili úplně novou pozici, která je jakoby, zkušený ve spolupráci se školami v mikroregionu Tamnohodskou. A to je pozice koordinátor pro styk se školami a rodiči. Tak. A zkoušíme vlastně, jak to bude fungovat a jestli to bude mít vůbec efekt. Tak, abych něco ještě jakoby dodal k těm platformám. Budeme řešit na těch platformách různé témata, které vidíte, jak samosprávy, tak i jakoby obyvatele těch vyloučených lokalit a organizace. Proto jakoby je to nástroj, který by měl propojit tyhle všechny aktéry a začít systematicky a efektivně řešit problémy. Témata například jako bydlení, zaměstnání, vzdělání, škola, prevence různá, jako prevence kriminality nebo záškoláctví, drog, protože tohle to jsou všechno podměty, které jsme nazbírali jakoby ze samospráv a nebo jakoby i ze škol a tak. Chtěl bych jako dodat ještě i to, že vlastně tady za jablonickou část se do projektu zapojí školy z mikroregionu Tamalsko a budeme jednat v Jablonci se školami, diakonie v Jablonci, spolek Romatanval, město Velké Hamry a budeme jednat ještě s Drakem, s Majákem a s oblastní Karitou Most, která má tady v tom módu nízkoprahové zařízení pro děti a mládež. Na Frýlandsku je to už město Nové Město pod Smrkem, Maja, co to jmenuje, Saska, Fríklu, Člověk v tísni, Most naději a společně s Maskou jakoby, budeme spolupracovat s jejich komunitníma centrama v různých městech mikroregionu Frýlandsku. No, tak co ještě k tomu dodat? Jde vlastně o propojování taky jako kontaktu, aby jsme o sobě věděli a věděli, co děláme, na koho bychom se mohli to případ jako obrátit s odbornou pomocí, když bychom narazili na nějaký problém, který my sami bychom ho neuměli vyřešit. Vrátím se ještě k partnerům, aby to bylo jakoby jasně definováno. Tak, našimi partnery jsou Aragor, Koalice romských reprezentantů Libereckého kraje Romodrom, Liberecký kraj, Asociace romských představitelů Libereckého kraje, Masiv z Frýlandu a město Frýland, nebo ORP Frýland. Tento projekt vlastně jsme zahájili od září tohoto roku, a měl by končit někdy ke květnu 2024, takže je to asi cca na 2,5 roku práce a doufáme, že za těch 2,5 roku budou hmatatelné výsledky a změněná situace jenom k lepšímu všeobecně. No, já poprosím ještě kolegyni, aby přečetla něco z našeho projektu a to cíle a očekávání přístup projektu. Ve vzniku spatřujeme možnost pracovat v území systematicky, využívat vlastních dosavadních zkušeností a uplatnit je v aktivitách. Vlastně v aktivitách, které teda partnery ve svých rozvojových dokumentech a připravených projektech využijou. Jde o první aktivitu tohoto typu. Předpokládáme, že významnou součástí práce koordinátorů bude osvětové působení jak vůči romské komunitě, tak vůči majoritní společnosti.
Jak jsem říkala, je to vlastně tím, že se snažíme propojit tu majoritu s tou romskou komunitou. Je to zejména veřejné zprávě také, ale i široká veřejnost se do toho zapojuje vlastní vznik a práce platformy, pokud připisujeme vlastně těm Romům, protože to byly jejich iniciativa především. Platformy budou otevřené jak vůči místním partnerům, veřejné zprávě, dalším organizacím v území, tak navzájem. Víme, že o přípravě platformy pro území Liberec a předpokládáme, že spolupráce by mohly být vlastně veškerý romský a proromský organizace v Libereckém kraji. Což se nám vlastně do posud docela povedlo, máme vlastně většinu těch romských organizací už ve spolupráci. Přínosy vlastně dlouhodobá a systematická práce na podporu situace romských menšin obou území. Aktivizace romských menšin a vlastně romských lídrů, jo? Že tam vlastně se vytipují sami mezi sebou ty komunity, se vytipují romský lídry, který na to setkání budou pravidelně docházet a budou tam vlastně zastupovat tu romskou komunitu. Něco o tom projektu. Projekt má celkově vlastně 18 akcí, z toho 12 akcí zaměřených na zmocňování Romů, 4 akce pro veřejnost. A mě zajímalo, kolik bude mít i publicita projektu, samozřejmě. Tyhle ty akce jsou hodně zaměřené vlastně pro tu veřejnost nebo pro ty lídry, který určitě budou pravidelně navštěvovat. Chceme, aby vlastně cíl toho projektu je, aby se všechny organizace a majorita samospráva na něčem dohodli a navzájem se pochopili. Cílové skupiny jsou vlastně příslušníci romské menšiny a všechny ty organizace. Já bych ještě chtěl dodat, že se jedná vlastně de facto o dvě platformy, které se budou setkávat jedna na Jablonecku, s tím, že to bude tady jakoby v tunelu, protože tady máme jakoby místo pro toho, a druhá se bude setkávat ve Finlandu, za to Finlandsko a společně se tak tyhle dvě platformy setkají na půdě Libereckého kraje, kde vlastně spojí všichni svoje hlavy a nápady a různý řešení a bude se projednávat takový jako všeobecný větší takový cíle toho projektu. Tímhle bych to asi možná jakoby končil, protože jsme na začátku a ještě mám jako dodám, že zahajovací akce za Jablonecko už proběhla a udělali jsme vlastně společný výlet do Prahy po památkách s průvodkyní, kde se vlastně zúčastnilo celkem 67 lidí. A druhá zahajovací akce na Finlandsku bude právě dnes po tiskové konferenci ve Finlandu, která je o 2 hodin ve sedě a pak ta akce zahajovací, to je mikulářská, kde se budou předávat jakoby balíčky dětem, ale kvůli opatřením, zpřísňujícím opatřením, se to musí uspořádat venku a fakt se jenom dorazí své balíčky a budeme se rozdělit. Tak děkuju vám všem za účast, za to, že jste si nás vyslechli a budeme se těšit na spolupráci. Děkujeme.